stojí na zemi, ale jo? Můžete dělat nějaký jakoby jenom ze zadu třeba, no, no, no. Že nemusíte se bát, jo? Říká holičství a kadeřství a holičství a holičství a holičství. Ještě hustší bych to udělal, malé linko. No už to ale nebo jak chceš, já si ti to... No to malé už je došstala, no ale... Nebudou ještě úplně asi, nevím, co máme ještě, no. Uvidíme, no. A po celý hlavu po celý, no. No. A co bude dělat? Já se si návrhu rádi odřekne. Já nevím, co mám vyprat. Miminek nebo u starých lidí, jo, a tam nesadí. Takže prostě tyčko, to je, že omezený. On říkal, nech toho. Jsem je odstěhovala. A kde by? No, no, našli jsou teď dvě, tak se trošku zakázali. Kde bydlej? Oni bydlej tam na Jakoby. Jo, jo. No, no, to se dělá. Honzíku, prosím tě, vidíš, ještě pět minut, vidíš. Odstříhat a jdeme. Ano, už půjdeme. Už nebudeme ani stříhat. A pak ještě zavoláme to, aby bylo Pokémony. Jak jste se připravil? Připravil jsem něco o vás třeba na dvě minutky. Dobře. Jak se jmenujete? Kdo jste? Kde jste? To třeba nějakou mapičku dáme, víš? Díky. To jí, že jo. Vyžerky. Techniky. A je mikrofon. Dáš si kafe? Můžeš. S mlíkem.